Já nemůžu. Pojď do znova. Do něj. Hej, do něj. Ty. Já jsem mrtvý. Kamo, co se dělo, vole, neměl jsme ho zabít náhodou? Ano, právě jsem umřel na tomto Minecraft serveru. Prdele, já chcípnu, kámo. Tak to je dobrý. Já si budu muset nagrádit nějaký nový věci. Asi budu těžit teda. Proč jste tady? Co to tady má? To vím. Proč? Jo. Negrifujte mi base, prosím, hoši, prosím. Negrifujte mi base. A ano, nechcíp jsem jenom jednou, chcíp jsem dvakrát a moje celá base byla v háji. Takže Tak, dobrý. čas si něco nagrindit. Jakmile jsem byl teda připravený na boj, vydal jsem se směrem k mé bejsce. Swaying, not playing B dubs today. Yeah, Bedwars noob. Yeah, made me mad. He kept trying to knock people off, getting lucky combos, and then making some bad decisions. Then getting camping in the forge with his diamond armor makes me quite mad. Makes me quite sad to see that these noobs exist, but they do. Yeah. My Discord name is Bobby Poo. What should I say to you? I don't know. Yeah, I don't know. Album is out. Yeah, it's past July 26th, so you should go listen to that. But listen that I can't talk. Yeah, okay. Yeah, I finally fixed my mic. Yeah, but that doesn't help the beat. Jak můžete vidět, moje base je naprosto v prdeli. Jediné, co vím, je to, odkud letěli. A to je tímto směrem. Takže je čas se tudy vydat. Jenže jedna věc, co jsem nevěděl, bylo to, že bydleli hnedka za mým barákem. Doslova do písmene. OK, tak jsem tady, guys. Co chceš? Chci pomstu. Tak to určitě. To máš smůlu. No, takový konec. Nejzlomný. Yeah, I got you. Ha! Kdo vám zabil vůdce? Kdo vám zabil vůdce? Nevím. Neučkej. Tak pojď. Jsi poslední. Kam zráš? Jdi se na to.
Tu jsi vyhrál, ale válku ne. Ano, ten fight jsem vyhrál. Válka teprve započne. Už chcípni ale. Proč furt žiješ? Nice. Je s tou vaší bejskou se rozlučte. Šmejdi. Tady máte Flint and Steel. Nevím teda, co jste měli v plánu, ale... I s tím vaším skladem se rozlučte. Šmejdi. Ty vole, to je item. Válka brzy započne. Prosím, dejte odběr, toto video zabralo natočit a sestříhat dohromady 10 hodin.